Takže dobrý den. Podívej, takhle jsem to vyraštil, ten nožejk. Čekat. Potřem. Se leskne jako zrcadlo. A brousil jsem ho malinko. Teď ho dobrousím. A pak vám ukážu schválně, jestli dokážu ho vybrousit tak, aby jako ty kámoše nože Gildyho, dávám ho do popisku videa, jestli to přeřízne papír jenom takhle tahem, jestli to přeřízne až štěrku takhle tahem prostě. To zkusím tak vybrousit a uvidíme. Mám tady na to připravenou vodu, mám ještě šmír do toho, tak jsem to leštil. A ozvu se vám potom. Takže nabroušeno, vyreštěno. Tak to zkusíme, ne? No, není to tak dobrý jako to Gildyho, ale čtvrtku to přepůlilo. To nejsou stejné půlky, ale jako co toho chtít, já nemám tak dobrý brousky, no. Jo. A jste ho viděli zblízka, tak to vypadá takhle, jo. Takhle. Já se s váma loučím a z příštího videa někdy.